now, sir. Don't mean baby, yes, sir. That's my baby now. A tady na začátku se podíváte, tady vlastně moc sněhu nebude, takže i kdyby tam nějaká lavinka se rozhrcla někde, tak velký dosah mít nebude, ale za... prosím se. A ten si trošku ohlídáme radši, jo? To je vlastně jediný svah dneska, který by nás mohl ohrozit. Tak budeme trošku ty hrady, jak se budeme koukat, co a jak. Tady si musí dát pozor i na jednu věc, že tady chodí kamzíci. Jako poměrně dost jich tady bývá. A nikdy nevíte, jestli tam zrovna to nenastoupí, které se jení nahoře a jestli to neurvou na vás. Takže z toho důvodu být hodně ve střehu a hlídat si takové větší svoje nad náma. Tak, nebo horší, jak se to veme, protože já tu rovinku moc nemám rád. To je druhá taková téměř rovinka s takovýma menšíma hupičkama. Takže... A nejlepší na tom je, že chatu uvidíme v posledních 5 minut, no, takže celou dobu se vždycky lidi ptají, kde je chata. Vždycky je lepší v této chvíli, když se tady chvíli trošku ohrožený, tak vlastně tady ten moment se trošku dostáhneme, uděláme si nějaké rozestupy, půjdeme třeba 100 metrů od sebe, aby jsme v té nejspodnější části, aby to mohlo dojet, aby tam nebyl celý takhle daf, kde to momentálně stojíme. To by měla být, takže já vyrazím první, až budu tam nějaký kousek dál, tak na vás houknu, vyrazí další a budeme takhle dodržovat ten rozestup furt a půjdeme dáme pod těma skalkama, tím stínem a až vylezeme ze stínu, tak na sebe nás počkáme a půjdeme za sebou, jo? Takže už se půjdeme takhle. Tady jednička, pak je dvojka, pak někde trojka, čtyřka dál. Ta trojka se může pohybovat na rozmezí dvojky, trojky. A už to je trojka. Pak je to plnohodnotná trojka a pak to je taková trojka trošku tvrdší, která už se tulí k čtyřce. Tak momentálně díky tomu, že je málo sněhu, opravdu málo sněhu, tak je to na ty spodní hranici, ty trojky tady v té oblasti. Co se stalo vlastně v těch etstalkách, kde hlásili čtyřku, tak tam stačí, aby vlastně tady jen nenapadl sníh a tam napadne 300 čísla novýho, vítr těch 500 km je to přenese do těch žlabů a je tam průser okamžitě, takže bacha na věc, ta trojka může být několik rozpětí a vy můžete mít takový lehký pocit, že vlastně nemůže nic ani stát, tak ale pozor, ta trojka furt znamená, že ty vrstvy mezi sebou moc nedrží, že vlastně by se měli hlídat ty menší žlábky. Takže ta přístava do tím možná pozastaví, ale začíná se vyvíjet třeba pěkně. A když se podíváte tu po dnu, tak ten sníh na čem leží dole, to je. Co podívejte, co je tady. Obrovský velký krystaly, hrát do zrnitýho sněhu, který vlastně nemají na čem tu desku níh. To tady dutiny a tuhle to. Takže když se v hlavě předpovědi objevilo, že je problém s nějakou starou vrstvou, tak to klidně může být i ta vrstva dole. Když pojedeme od vrchu dolů, tady nahoře je jakýsi prašánček, podsaď. Tak budeme dál tlačit. Tady další měkká vrstvička. Další tuhá taková trošku, tady se to dělá chybkou vrstvu. Tady je tuhá vrstva, pěkně promrzlá. Tady pod tím. Tady je led, tady je taky další letí, tady je to celý takhle, je to, to je křehký, a dole, jsou poměrně velký krystaly, kdybychom vzali lupu a tu destičku, tak se dostaneme nějaký možná 3-4 mm velikostí, což je trošku problém, potom pro nás. Takže jak bychom hodnotili ten profil sněhový. Jedním slovem. Nemůžu dupat až dolů. No možná i tady bych si dal pozor, podívej se jak se to sype tady. Tady hlen, úplně 4 prsty. Tady dáme ani ne jeden prst, tady by ta batuška. Tady ta deska,
by se mohla krásně urvat tady potom sypkým. To už se asi prošla, to je. Vlastně naše hloubka se by se mohla zase zatížení, tam se zde nemáme ani žádný podaný prašen, který by zničil. Máš zadělaný zpátky? Tak teďka podřep udělej. Nic se nestalo, je to tak? Tak teďka výskok. Zůlek. Podraž se zůlek z místa nahoru. Tak to co nejvejš, jo? No jasně. A ještě. A teďka ještě jednou. A jenom roh. Vidíte to, co se stává teda? To znamená, až teďka při nějakým desátým skoku a prdá to tady hlen teprv. No a to v té střední vrstvě. Ale je to jenom silou urvaný. Zkuste to rukama vytáhnout ven ty kládry jenom, jo? Jak to bude hladký. Jestli to půjde. Zkuste nepoškodit ten spodek. Takže není to úplně hladoučký. Je to vylámaný tady to, jo? To je vidět, jak to je vylomený vlastně tou silou, jak do toho skákal. A ta trhlina se teda nemá jak šířit. Takže v momentě, kdy to působí už blbě, tak ejhle, na jednou ten test vychází slušně, to tak? Slušně, no. Dobrý. Vysuň to, jo? Vysuň tu horní vrstvu. Takže se nám to udělalo? Nesilo to. No nesilo to. Ty jsi to jakoby vylomila? Nebo to je čistý řez? Ne, je to spíš vylomený. To spíš vylomený, vidíte to? To spíš to, vykousaný. Jako jak do toho mlátila, tou silou se to vylomilo. To nevadí prostě, jo? Tohle je vylomený, jo? Tohle to je vylomený, tam vidíš ten zub. Tam je skoro 10 čísel až zub. Velký. A vlastně ona jak páčila. To se to ještě nešíří. Ještě ne. Můžu udělat jenom foto. Jo. Co se to udělá dál? A víc? Ani prd. Ani hluby, no. Takže tady jsem tam objevil tu jednu vrstvičku, tu vyšší. Ale ta nebyla. Ale nešířil se úplně. Nebyla. Tak, už se půjdeme. Tak. No. Tak zlobte. Nic a z ramene.
will give me Dr. Jazz. He's got just what I need, I say he has. Oh, when the world goes wrong and I've got the blues, he's the man that makes me get out both my dancing shoes. The more I get, the more I want, it seems. I pay Joe Dr. Jazz in all my dreams. When I'm troubled, bowed and mixed, oh, he's the guy that gets me fixed. Hello, Santa Gil.